Pojďme si tedy představit ty nejlepší z nejlepších. Uvést je znovu opět do galerie slávy českých Superbrands. Proto mi nyní dovolte pozvat na pódium regionálního ředitele Superbrands pro střední Evropu, dámy a pánové, pan Andráš Vyskydenský. Today's celebration is a little more special because it is the 10th time in the Czech Republic. Today is a wonderful day. It's Superbrands' birthday. They are today 10 years old. Happy birthday, Superbrands. Pro nás ocenění znamená hodně, protože znamená to, že nějakou práci snad děláme dobře, snažíme se v tom stále zlepšovat a samozřejmě my se snažíme být hlavně partner pro lidi v tom, aby šetřili čas a peníze. Takže pro nás tohle ocenění je nějaký další krok a jsme za to samozřejmě moc rádi. Jsem dívka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. A já si ráda zaspívám, papadudam, didipdidam. Jsem dívka k rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá. Ze spánku často zaspívám, mamary, mama, mama. Je to krásné ocenění po těch 11 letech, že jsme se dostali do téhleté společnosti a že jsme se dostali mezi tyhle ty značky. Jiný recept na super značku nebo super brand je vlastně složitá otázka. Je to hodně práce, je to proces velmi dlouhodobý. A je to hlavně o klientech. Thank you one more time for giving me the opportunity to start the Superbrands program and develop the Superbrands program. Skutečná pomoc bližnímu nezná čas, prostor ani hranice. Dámy a pánové, Člověk v tísni. In the last 10 years, brands were or became friends of us, and I am very proud that after 10 years I can greet many people like old friends. Chvíle napětí, dámy a pánové, kdo doplní tuto výjimečnou společnost? Iva Janžurová, dámy a pánové, přesně tak to je.